Dobré odpoledne vážení diváci, vítáme vás ještě jednou do posledního dne Fotoškoda Festu. Teď budeme ostřit na Nikon. Tak jo, já vás taky vítám. Filip Barták, nejpovolanější z povolaných, co se týče Nikonu. A uh, Filipe, Uh, přinesi nám ukázat úplně nejžhavější novinku, ale já s ní nezačnu. Mm -hmm. Vždycky je dobrý se mrknout k nám na Fotoškoda blog a když si prolistujete sekci produktové aktuality a dáte si tam klíčové slovo Niko, tak vám vyskočí všechno, co v poslední době vyběhlo. Takže když to tady vezmu z toho, co bylo, tak Z, uh, Z85 na dvojka. Tak Máme ji tady. Tu tady mám, protože já se přiznám, že dneska jsem přijel na motorce, tak jsem toho nevzal tolik jako obvykle je ta osmdesátka dvojka musím říct, že už jsem s ní nafotil docela dost, protože teďka fotím hlavně lidi a uh -huh. různý kurzy dělám a podobně, takže Musím říct, že co se týká fotografování, mě asi baví mnohem víc než ta 51.2. Naopak mm -hmm. zase ta 51.2 je pro mě zajímavější pro práci s videem. Když tam mm -hmm. video, tak to mám radši tu 50, protože si ten úhel je trošičku jiný. A. Ale tady na té fotce je to prostě o tom bokehu. Ten bokeh je naprosto luxusní a hlavně mě. Řekl bych, že to asi nejzajímavější u tohoto objektivu je i to podání té neostrosti vlastně směrem dopředu, jakoby směrem k mm -hmm. foťáku, naprosto nádherně jemňoučký a na to, že ona je vlastně na gramy, když se člověk podívá, mm -hmm. do specifikací, dokonce těžší než ta 50 padesátka, mm -hmm. tak je ale do ruky a na foťáku je mnohem pohodlnější, aha, aha. s čímž vlastně potom souvisí třeba ta práce na té Z8, mm -hmm. protože ta 50 se mi líp jakoby ovládá na 9, která je mohutnější a přeci jenom je takovou lepší protiváhou, zatímco hmm. ta 85 mě na té 8 úplně luxusně sedí. Je to neskutečně ostrý objektiv, hmm. stejně jako všechny Z má tu výhodu, že se nemusím bát jít i do vyšších clon, to bylo vždycky problém u f vlastně objektivů, že ty supersvětelný, prostě ty vysoké hodnoty clony absolutně hmm. nezvládaly, hmm. tady i 16 clon je pořád prostě krásně ostrá. Hmm. No a samozřejmě je to profi, to zná S-line řada, a -a, takže a -a. dva motory zaostřovací, kompletní utěsnění, speciální vlastně antireflexní úprava, jak co se týká nanovrstev, tak vlastně těch dalších pokročilých vrstev, abych měl dokonalý přenos kontrastu, hlavně v protisvětle, protože tohle je objektiv, se kterým se prostě počítá s tou prací v takových náročných podmínkách. Mm -hmm. Tam je strašně důležitý si asi uvědomit, že u takového portrétního objektivu, ať by to teda mohlo vybízet, takže budete řešit hlavně to rozostření pozadí jak ty si říkal, tak vždycky samozřejmě tu fotku nějakým způsobem, ten fotograf staví, to znamená, myslíte i na to rozostření popředí, jak vytvořit tu hloubku k tomu fotografovanému. ten prostor tam bude mnohem zajímavější, mm. když budu mít i to popředí a nejenom prostě člověka a za ním, tady v tomhle mm. tom případě opravdu skoro nic. Mm. Takže, a ono, pozor, 85 mm. vlastně není čistý portrét, jak ve smyslu jako jenom hlava, to je spíš tak jako 135 mm, na kterou Ahoj. se teda radí čeká, ta je vlastně v roadmapě taky, na tu se strašně těším, to je ohnisko, který mi docela chybí, Ahoj. ale tohle je objektiv, který je ideální za mě tak jako tři čtvrtě postavy, řekněme od půlky z nahoru, a kdybych šel do detailu, tak jako bysta. Víc Ahoj. ne, zase kvůli perspektivy, aby opravdu Ahoj. ten obličej byl co nejlíp vlastně Ahoj. zachycený Ahoj. bez Ahoj. nějakého poškození té perspektivy, jako třeba nosu a podobně. Takže mm. tohle je krásný a když si to člověk vezme, když jsem zkoušel pracovat s tím noktem, s tou 0,95, tak tohle je neskutečně pohodlný, protože na autofokus je rychlej. Zkoušel jsem to i na něčem svižnějším, jakoby sportovnějším. A na to, co je to za typ objektivu, tak na osmičce nebo na dejce s tím autofokusem, jako s tou detekcí té tváře, tak jsem i sportovní věci bez problémů zvládnu. To je pravda, že u starších 85, i když samozřejmě ono, než se jako objevily bezrcadlovkový objektivy, tak už byly druhý verze těch starších objektivů, 85, dvojek nebo 1,4, to je jedno. A je pravda, že tyhle ty větší objektivy s velkou světelností prostě nebyly úplně nejrychlejší, co se týče ostření. Za prvý měli právě, mm. byli takový pomalejší, línější, mm. což v té době lidi tolik neřešili, mm. protože prostě to brali jako fakt, takže to ani jinak být nemůže. To samý byl naprostý fakt, že nepoužívám vyšší clony. A tady prostě s tím novým bajonetem, s tím Zetkovým bajonetem a navíc ještě s tím, že u všech zetkových objektivů vlastně jsou ty krokoví motory. Uhum. A rozdíl je jenom v tom, že když je to objektiv jako je třeba tady ta 40, který na sobě nemá ESCO napsaný, tak má motor jeden, klasický uhum. konvenční motor. A tohle to má vlastně ta S line řada má motory dva. Jedinou výjimkou je 602 28 která je tak obrovská, že tam je to trošičku vyřešený jinak. Uhum. To jde o to, aby se vlastně ten, ty dva motory, když vezmu normální objektiv, tak to funguje tak, že máš nějakou soustavu čoček a ta se hýbe prostě dopředu do zále. Hmm. Což může způsobovat hlavně u videa to, že se ti ten obraz jako mírně posune. Ano. Zatímco když máš dvoumotorový objektiv, jako jsou právě ta S-line řada, tak vlastně celý to zaostřování je rozdělí na dvě sekce, a oni jdou jenom k sobě a od sebe. Mm -hmm. A díky tomu se prakticky ne, ne, že by to vůbec se nepohlo, ale pohne se to tak málo, že to ani na videu není vidět. Mm -hmm. A navíc taky vlastně on vykoná poloviční práci, takže je ano. rychlejší. Ano. Takže, takže proto to... i tyhle z ty monstra jsou rychlí na zaostřování hmm. nebo makroobjektiv. Je neskutečně rychlý hmm. objektiv. Hmm. Na to, že je to typ makro, který byly vždycky spíš tak pomalý, že člověk spíš používal manuální ostření, aby vůbec jako něco něčeho dosáhl. Hmm, to je pravda, no. Další věcí i určitě hraje roli to, zkuste si se zrcadlovkou zavostřit na clonu 1.2, když nebo 1.4, to je úplně jedno, konec konců 1.8 z 85, aby to bylo přesně. Hodně lidí řešilo, že to nedokázali. Tady s tím prostě to najde to vokou, pokovat to potřebujete. Samozřejmě jsou tam i standardní ostatní režimy, ale prostě i v takovýhle cloně vy se nemusíte bát, že to bude přesně, bude to přesně spotom. Ano, to hlavně je tam je ještě jedna věc, Což si myslím, že je takový největší posun v rámci pohodlí a eliminace chyby, že u těch bezrcadlovek, aspoň teda u Nikoních, u všech je vlastně tam 90% pokrytí těma ostřícíma bodama, takže já můžu tu kompozici dělat jakkoliv. Mm. Zatímco u zrcadlovky nejčastější, tím, že dělám kurzy už dlouho, tak prostě nejčastější chyba těch lidí byla, že vezmou tu, bez, tu zrcadlovku a vlastně, když chtějí překomponovat, tak ji takhle pootočej. Mm -hmm. A ten snímač prostě placatelný a tím pádem část toho snímače bude blíž a část dál a to vytvoří tu nepřesnost. Hmm. Zatímco tady taky vlastně skoro vůbec nepoužívám AFS-ko. Hmm. Používám ho jenom ze stativu, vlastně. protože mám to v ruce a on se krásně i tou jemností toho ostření, protože ty krokové motory a. mají mnohem jemnější chody, tak on všechny tyhle vlastně moje pohyby ať už domělý nebo nechtěný, dokáže krásně vykompenzovat. A proto i ta přesnost je mnohem lepší a asi jednoduchost. Já bych řekl, mm, že ty bezrpadovky jsou prostě hlavně mnohem jednodušší. Mm, mm, Zapať pámu za to, že se stále takový doba, Dřív to bylo o tom, že člověk využíval nějaký, nedej bože, jeden ostřící střední bod, zavostřil, potom překomponoval. Dneska už si vlastně hlavně staráte o tu kompozici a kdybyste chtěli, tak necháte tu práci autofokusu úplně na něm Díky tomuhle pokrytí to prakticky neřešíte. Možná to je někdy trochu problém a opravdu to zase trošku začíná klást víc nároků na to, že naučte se ovládat ten přístroj, který máte, prostě maximálně se ho naučte ovládat, protože to je, bych řekl, alfa omega, vidíme to i na různých úrovních. No, tak... U lidí, co fotí dlouho ze zapsadlovkou, hmm. tak je trošku problém, Lvozvyk. že. Jsi... No, ono to není zlozvyk, ono to zlý nebylo, mm. ale platilo to pro zrcadlovku. A prostě ten princip té práce, jak pracuje autofokus na zrcadlovce a jak pracuje autofokus u zrcadlovky je úplně diametrálně odlišný. Expozice, stejný, všechno, práce s časem, s clonou, s isem, mm. to je zhruba plus minus stejný, ten jakoby vytvoření té fotky má pořád stejný princip, ale zaostřování je prostě jinak. Hmm, hmm. Ruku v ruce s tímhle objektivem vyšel i objektiv, který třeba dostal trošku méně uh, popularity nebo světla reflektorů, což se asi není čemu divit, když vyjde On Má méně světla? No, má méně světla, má světla 2.8 a je to Zetková 26 bez označení S, je to takové jako pancake. Objektiv. Mě, tak to má být hlavně odlehčená verze a fakt návrat k opravdu panky pankej objektivům. To znamená mm. fakt jako tenoučký objektiv, který má na výšku 2 cm. A mm. když se dá třeba na osmičku, na devítku, ale ono vlastně i na šestku a na sedmičku, tak vlastně ten objektiv je zarovnaný s gripem. Mm. Já ho bohužel tady dneska nemám, ale opravdu, když si vezmu ten foták takhle. Tak on opravdu nepřesáhne ten grip, takže se z jakýhokoliv fotáku, i velkého, jako je devítka, stane prostě placka, krásná placka, mm -hmm. a musím říct, že na to, že to vlastně není to s objektiv, mm -hmm. není to S-line, se mi se ty dva motory fakt asi nevešly, mm -hmm. ale není. Vyloženě pomalej. Je jasný. pomalejší než SK, to je jasný, jasný, ale člověk si musí uvědomit, že tahle technologie těch krokových motorů je mnohonásobně zajímavější, než co byly ultrasonické motory. Hmm. Ultrasonické motory měly jednu velkou výhodu byly. Silný, hodně silný, hmm. ale tady není potřeba, protože celkově ta skladba těch čoček je jiná, díky tomu, že ten bajonetek je větší a hlavně je blíž ke snímači, tak není potřeba spát prostě dopředu těžký čočky. Proto hmm. i tenhle objektiv nemá těžiště tady na ty části, ale někde zhruba tady. Mm -hmm, mm -hmm. Což je pro to ovládání mnohem pohodlnější. Jasně. E, zase, kdybyste chtěli mrknout na kompletní specifikace, tak určitě mrkněte k nám na blok nebo přímo na produktovou kartu. Všechno to tam je. Třeba ta e, 26, no. jenom ti do toho skočím, no. to je prostě super objektiv na oba dva systémy. Jasně. Jak na full frame, tak Jasně. na DX. Na ZFC vypadá perfektně, protože ona je vlastně menší dokonce, než když tady sundám. Tohle je ta 1650, ten mm -hmm. základ, no. co se dává no. vlastně ke všem těm DXovým modelům, a ona je ještě o menší než mm -hmm. tohle 100. Mm -hmm. Hmm, hmm. Takže paráda, no. Uh, no, pojďme dál, protože toho vyšlo vlastně od posledního Fotoškoda Festu docela dost a uh, je tady Z1228356PZVR. Uh, Co je to PZ? PZ jako Power Zoom. Mm -hmm. To znamená, celý ten Ford, to hodlensko objektivu, on je koncipovaný, řekl bych nejvíc, je pasovaný na ze 30, protože to je ten vlogerský fuťák a, a díky tomu, že to má vlastně zoomování motorový, tak jsem schopný u toho videa, kde jde o. Hlavně o plynulost, prostě dosáhnout krásně plynulého přezumování. Mm. Třeba Z8 nebo Z9 má funkci high resume. Mm. A to funguje vlastně tak, že se natáčí 8K mm. a vy. Nebo takhle, natáčí se 4K, on to natočí v 8K a vyřízne to. Mm -hmm. Tím pádem já mám pořád stejnou kvalitu a můžu s tím zoomem pracovat. Můžu ho zpomalovat, můžu ho zrychlovat. Power zoom to je vyloženě fyzicky, mechanický, kdy opravdu v tom objektivu je další motorek, který řeší jenom to otáčení vlastně toho zoomového prstence Aha. A i když já ten prstenec otáčím rukou, tak vlastně ovládám jenom tlačítko. Mm -hmm. Je to mechanický tlačítko, který mi prostě říká, jo, teďka se rozeď. Na teleobjektiv teď se rozjet na široký ohnisko. Mm -hmm. Takže musím říct, že jsem ho zkusil. Bohužel ještě nemám v sadě, zatím jsem ho jenom jako měl možnost vyzkoušet na chvilku, a je to krásně, to reaguje a je to plynulý. Mm. Takže myslím si, že nebude problém ani použití třeba různých focus kroužků a podobně. Mm -hmm. Byť záleží spíš na tom, jak to budu mít upnutý. Jeho hlavní myšlenkou. Je spíš pejt přímo na jakoby jednoduše. Jednoduše prostě dostat těm lidem širší záběr, hmm. protože ano. na to vlogování je ten široký záběr poměrně důležitý. Proto vlastně začíná na 12 mm a ne na 16, jako je to Takže Rozšiřuje tu řadu, pro někoho to může být perfektní široká, že jo? protože vlastně po přepoštu jsem na nějakých ano. 18 mm, ano. ale. Není to klasicky širokáž typu objektiv, který by byl vším akoby, tou svojí konstrukcí uh, třeba v třeba architektury a krajiny. Jde to s tím, ale není to desítka, jako hmm. byla na DXu. Takže tady hmm. je opravdu vidět, že ten tlak nebyl jenom jako širokouhlý objektiv na krajinu a na architekturu, ale spíš zaměřený na to video. Proto ten power zoom. Hmm. Hmm. Tak určitě zajímavý a zase krásně spárovaný objektiv, přímo pro to ZFC, Z30, Z50, prostě no. něco takového. Osobně tak... teda mně to sedí nejvíc na té 30 hmm. to je úplně parádní sestava. Ano. Uh, no a už se asi dostáváme k tomu... K hlavní novince. K hlavní novince, kterou tady vlastně vidíme 10.5. vyšla Z8 takže velmi čer, vlastně čerstvý, fotoaparát. Čerstvý fotoaparát, o kterém se mluví už rok. Ano, všichni na to čekali a všichni čekali, co se stane. A tady vlastně my jsme na té tiskovce byli velmi zajímaví a jak byste to představili, je to vlastně fotoaparát i kamera. Takhle jel ten marketing, jde kolem toho a vlastně je to tak. Takže co já s tím všichni ukážu udělat? Tam jde o to, že má to být prostě ten pracovní univerzál. To znamená, mm -hmm. v rámci fotografování vlastně asi není žádná disciplína, kterou bych řekl, že ten foťák se na to nehodí. Mm. Ať už fotím svatby, krajinu, fotím sporty a podobně, mm. tak v rámci toho, co ten foták umí, vzhledem k tomu, že je to vlastně opravdu zmenšená devítka mm. a všechny ty hlavní parametry toho přístroje jsou totožní s devítkou, samozřejmě rozdíly tam jsou, mm. ale spíš ergonomický a velikostní, mm. tak má vlastně... Díky tomu super výbavu na cokoliv. Ale mm. protože se Nikon čím náví, zaměřuje i na tu videosféru, A. tak je to fotoaparát, který dokáže zaznamenávat až 8K v 60 tisících mm. za vteřinu. To je taková ten největší, uh, největší výhoda toho modelu. No ale hlavně taky dokáže zaznamenávat tyhle společnosti. Ty Super kvalitu, super velikost, přímo interně, Nepotřebuju externí rekordér, byť ten se samozřejmě připojit potom dá taky. Přeskonohodný HDMIčko. Přesně tak, dospělý HDMIčko, takže se nemusím bát nějakého ano. častého problému s vylamováním, je ty C-čkové HDMIčka, se přiznám, to jenom hoří. No. Takže v tomhle v tom super, ale jak říkám, já osobně si na té osmičce hodně užívám právě to, že nemusím tam nic dalšího připojovat a, a i ten monitor tím, že je vyklopnej nejenom vlastně nahoru, dolu, mm -hmm. tak jako je to třeba u Z6, u 7 ale i vlastně při vertikálním držení, hmm. takže když, můžu, ano, když to okay. vezmu, tak můžu jet i tímhle způsobem. Bohužel v dnešní době prostě je to dost častý požadavek video na výšku, já hmm. jsem z toho pořád ještě trošku na mrtvici, ale hmm. musím, nedá se nic dělat, tak vlastně i ta práce s ním je mnohem pohodlnější, i když mám ten tu kameru na výšku. Hmm. Ono osmička samozřejmě, byť má čekně profesionální výstupy, hmm. Hmm. tak není to klasicky profesionální kamera, se kterou bych natáčel prostě hollywoodský film. Ale je to přesně takový to all-in-one řešení, kdy hmm. já mám poměrně malý, lehkej foťák, který pořád dobře unesu na gimbalu, mám k tomu perfektní sadu objektivů i v perfektních světelnostích, jako je třeba právě ta 50 1.2, hmm. ale jsem schopnej mít jenom tohle. Hmm, Nemusím hmm. mít spoustu s odpuštěním krámů okolo, hmm. abych z toho něco vymáčknul, Dokonce i se zvýšila vlastně na 24-bětový záznam zvuku. Hmm. Takže fakt i ty náročnější, jako jsou třeba dokumentaristi nebo hmm. něco takového, kde potřebuji cestovat, nemůžu mít prostě, nemám sebou štáb. Řekněme, je to prostě profi bez štábu. Hmm. Takhle bych to dokázal hmm. asi hmm. nejjednodušeji vysvětlit. Hmm. Uh, Přibylo nám tady, tady, to jsem jako v minulosti neviděl, na vlastně, nechci říct těchto malých fotoaparátech, ale tady ten boční volič nebo spoušť nebo co? No ono, to je převzatý ze zrcadlovek. Aha. Všechny zrcadlovky od, vlastně od D7000, jestli aha. si dobře vybavuju, tak měly to tlačítko na boku. Aha. aha. Zmášnu s palcem si jo, režimy Jasně. a ukazováčkem režimy bodů. Okay. Takže, protože je to profi třída, která navazuje, vlastně tohle to má být nástupce ze zrcadlovek 850, aha. A co si budeme povídat, profici se neradi učej úplně nový ovládání, jsou prostě zvyklí, mají takovou takzvanou svalou paměť, že jo, ano. tak prostě to tlačítko umístili na stejné místo. Hmm. No, protože hmm. přesně tam prostě ten profík je zvyklý, že šáhne palcem prostě na to místo a změní si autofokus. Hmm. Hmm. Musím říct, že ale osmička nebo devítka, oni jsou opravdu stejný, co se týká ovládání, nabízí ještě něco mnohem zajímavějšího. To, že si můžeš přinastavit to různý tlačítka konkrétně na vlastně režim bodu. Takže já třeba teďka tu osmičku mám nastavenou tak, že já se přiznám, že neostřím přes palec. Nějak hmm. jsem se to nenaučil. Okay. Takže já ostřím normálně ukazovací Takže na spoušti já mám nastavenou klasickou automatiku s detekcí, takže vlastně mám možnost využívat úplně celou plochu obrazovou. Když podržím tlačítko palec, konečně jsem se naučil ten palec používat, tak vlastně si to rychle přepnu do režimu 3D sledování. Mm -hmm. Takže opravdu jenom namášnu, řeknu mu tohle, si zapamatuj, ať je to cokoliv, a on to krásně sleduje v celé ploše. Mm -hmm. A dokonce jsem to ještě roz... protože rád fotím třeba motosporty, mm -hmm. tak jsem to rozšířil ještě jednou věcí, kdy tady to funguje. Pořád, že musím namáčknout. Mm -hmm. Ale pak mám tlačítko na objektivu, speciálně mm -hmm. hlavně na těch dlouhých objektivech, jako je 72 stovká a podobně. A to, když zmáčknu, tak se mi změní dynamická volba. To je jako u je takový ten čtvereček a okolo něj ty tečky. Jaki? A ten má totiž výhodu v tom, že ten se nepohne. Takže když děláš třeba panik, tak víš, že prostě jo, líp chytneš takový ten drive toho, jak mm. to auto jedne, nebo ta motorka, ale zmášnutím tohohle tlačítka já už nemusím přemačkávat. Jasně. Takže Jasně. můžu si nastavit doslova cokoliv. Mm. A úplně nejlepší fičura osmičky a devítky z mýho pohledu je, že jsou to vlastně dva foťáky v jednom. Mm. Tady já to mám většinou na tlačítku nahoře, Fn. Jedna? Už nevím, který je to číslo, já to prostě mám zase. Klasicky zvyknul jsem si a to funguje tak, že... Ty si nastavíš pod to tlačítko fn na vyvolání kompletního nastavení. Něco jako jsou mm -hmm. účka u těch vlastně menších modelů. Tady jsou banky, mm -hmm. tak ale pod tímhle tlačítkem si nastavíš režim snímání, část mm -hmm. slonů, ISO, mm -hmm. režim ostření, režim detekce, sériový snímání třeba, protože já i když fotím rád sporty, tak nemám rád sériový snímání, protože přebírat ty fotky. Stejně dobrá jenom jedna. Mm -hmm, ale presne. může se stát, já ne, nějaká bouračka, něco, prostě, co nedokážu ovlivnit. Takže já jenom podržím to tlačítko a pokropím hmm. to, co to potřebuje, pustím ho a zase se vracím k normálnímu focení. Hmm. Takže jako dřív jsem vlastně na to měl druhý foťák. Jasně. Který byl Aha. úplně jinak nastavený a než já bych to nastavil znova, tak by mi to trvalo a třeba by mi ten okamžik utekl. Tady přijímáš tlačítko a jedu. Hmm. Takže i kdybych jel normální v závody, tak prostě si třeba pod to tlačítko udělám nastavení na panning. Protože mm. to je hrozně jinak nastavený foták, takže tohle je super záležitost mm. svého pohledu, která posouvá tu to profesionální ovládání zase o nějaký dost slušný krok dál. Mm -hmm. Ale máme to tady v krásně v tom setu s 2420 120 s objektivem ve setelnosti 4. Já musím říct, že ten objektiv na mě působí velmi příjemně víc, než jsem čekal. Vostření je velmi plný, takže asi dobrý set. Tam uh, myslím, takhle, na focení lidí si myslím, že je to prostě nejlepší rozsah mm. ohnisek. Mm. I já, protože kdo mě zná tak ví, že já miluju D500, jako by ze starých, no starých, ale je to hloupý říkat stará sadlovka, ale už dneska vlastně, jo, tak jsem měl právě na tu 1680, což je po přepočtu přesně ten rozsah ohnisek, protože s tím dokážeš udělat třeba celou svatbu. Mm, mm. Jo, 24 skupinky lidí, 35, menší skupina lidí, nebo že nich nevěstná 50, až do 120 mm. Někteří lidi si neuvědomují, že se 70 mm, což je 24-70, třeba ve 2,8, není už dobrý dělat čistý portrét. Stejně jako mm. jsem to říkal u ty 85. ky mm. Ale ta 120, Dokonalý portrét. A hlavně, i když je to čtyřka, protože to je většinou to, co ty lidi trošku odrazuje, ano, že by chtěli ano. dva osmičku, tak ale na čtyřce. Při 120 no, vlastně. mm dokážu udělat mnohem výraznější rozostření toho pozadí než na 70 se ve 2.8. Tam mm. je potřeba si to opravdu spočítat, že clona není vlastně prvek, který dělá hloubku ostrosti. Mm, mm, mm. Takže proto vám rád. Je rychlej, je to ESCO, to znamená zase dva motory a má jednu zajímavou funkci, který se moc nepíše a je strašně důležitá pro filmaře. Je to panfokální objektiv, to znamená, mm. já když zaostřím a přezumuju z 24 na 120 tak, tak on ne... nemusí ostřit. Mm. Já můžu mít mm. i vypnutý ostření a vím, že to bude zaostřené na tom mm. místě. A to je, myslím si, že hlavně pro filmáky strašně důležitý, aby měli prostě klid, že se jim nestane, že by jim to cuklo nebo udělalo mm. něco prostě, s čím se nepočítá. Mm. Mm. Ale na co využíváš? Vlastně Máte tady klasický ovládací kroužky, jako mají dneska všechny bezzrcadlové fotoaparáty, vždycky na těch objektivech mají nějaký prostě. Tam buď to si totiž ano. můžeš třeba u tohohle objektivu, který nemá ten prstenec ano. navíc, ano. tak si můžeš nastavit přímo prstenec ano. ostřící. To jsem si a když si vypneš autofokus, tak on mm. se vrátí zpátky mm. do funkce ostření. Mm. Tady máš vlastně prstenec ostřící zvlášť, ano. to mají ty s objektivy Jasne. a ještě programovatel. A ten programovatelný je vlastně na slonu, mm. na ISO nebo na korekce expozice. Mm. A nebo se dá vypnout, protože zase, když já si tam dám třeba clonu uhum. a nějak na to zapomenu a drknu si do něj, tak si vlastně tu clonu tím změním. Uhum. A Taková drobnost, která mě trošičku vadila u těch profi velkých objektivů, je, že třeba tenhle objektiv je poměrně mohutný. Takže já, když si přehmátnu, tak se mi stane, že si buď to do tohohle prstence, a. anebo do ostřícího prstence drknu a tím pádem vlastně ten foťák dostane příkaz, chci manuálně doostřovat. Aha, a vypne autofokus. A právě osmička a devítka má speciálně položku v tom menu, která umožňuje vypnout ten prstenec ostření, hmm. i když má ten nastavovací prstenec, když je zapnutý autofokus. Vypnu autofokus na objektivu a prsten se zase vrátí samozřejmě. Dneska už u všech těch objektivů Zetkovej nejde ostřit vlastně mechanicky. Všechno mm -hmm. je to elektronicky, ano. jenom tlačítko. Jasne. Takže je potřeba mu říct, co smí dělat a co nesmí dělat. Mm -hmm už toho trochu někdy? Že to už je jenom elektronický a už nemáme takový. kvůli té to... plynulosti? Hmm. Jako kdybych jenom fotil, tak bych si říkal, že je to absolutní nesmysl. Hmm. Ale tím, že ty bezrcadlovky a Nikon to tak už dneska prezentuje každý nový model, tak vlastně je to. Úplně stejný díl vlastně ve fotu jako hmm. ve videu. Hmm. A potom to dává smysl. Kdyby to mělo být jenom foto, tak je to, řekněme, zbytečná fičura navíc. Ale u hmm. toho videa je to dost důležitý. Dokonce u některých zase kdo používá složitější aplikace a follow focus vlastně, kroužky a podobně, tak vlastně se dá u těch objektivů třeba zapnout, aby to ostření bylo linární. Mm -hmm. Protože za normálních okolností mě ten prstenec poslouchá tím způsobem, že já když s ním cuknu rychle, tak on rychle přeostří. A když jedu hodně pomalu, tak musím říct, že všechny zetkové objekty mají ještě jemnější ostření, mm -hmm. když jedu pomalu, než jakýkoliv nejlepší makroobjektiv v době zrcadlovek. Takže Jasne. Ty možnosti jsou rozhodně jakoby do plusu. Mm, mm, mm. Ale a poslední novinku tady máme no, vlastně s ano, 2417 ková Přesně to je první čistě dx je vlastně pevný. Objektiv, tady někde ukážu. Protože jak ta 40, tak ta 28, ty malý, i ta 26 vlastně jsou na obojí, to znamená, jsou dělaný jak pro full frame, tak pro malý snímač. Hmm. Tohle je dx model, který je zhruba stejně velký jako tohle, hmm. akorát, že on je takový jakoby že má, ten bajonet má trošičku širší, ano. ne je širší než tohle, ale naopak to tělo je menší, hmm. takže je to Objektivy prostě můžou být menší. Když ano. jsou dělaný jenom pro ten malý snímač, můžou být menší. No a hlavně je to super světelnost. No jasně, takže aplikace může to být krajina, může to být vlastně i noční. Hvězdy a portréty, jich street fotka. Tý, potka, protože vlastně po přepočtu je to 630 a to hmm. je nic no, lepšího, jasný, prostě na asi nějakým nemyslí. Hlavně je to objektiv, který prostě perfektně funguje v interiérech, všude, kde je málo světla. A protože je to objektiv, který je sice není to S-line. Ale je to pořád objektiv Zetkový s krokovým motorem, tak je dobrý i na to video. Takže zase tichý objektiv a on ostří, jestli si to dobře vybavu, od 19 cm nebo 18, kecám, 18 no. cm, což v reálu je Aha, jenom 12,5 cm od předku. Hmm. Takže hmm. se hodí na není to makro, ale hodí se na krásný detaily, kde samozřejmě tu malou hloubku si si naplno. Hmm. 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 A, a asi tady, nejzajímavější tady je vlastně napsáno, že je vodou Jo, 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 základní, no. oni už všechny Zetka mají základní odolnost. Dokonce Aha. i tahle malá čtyřicítka už má základní utěsněnost proti uh -huh. vnikání prachu a vlhkosti. Uh -huh. Akorát, že ty S-Line řada tam má trošičku jakoby vyšší třídu. Ale za mě nejdůležitější u tohohle objektivu, u té 24, sám se na ní těším, ještě ji nemám, jinak už bych měl na ZFC nasazený tohle. Já myslím, že cena, že to nepřehnali. No, Toho to jsem se jako vždycky parada. trošku bál, hmm. protože samozřejmě ta cenotvorba prostě odpovídá určitýmu, určitý době a v tomhle z tom ohledu jsem se bál, že to bude nad 10 tisíc v českých, takže je to vlastně skoro stejně 790, drahý. Je 1090, to je paráda, to je paráda, určitě si to jako najde cestu do spousty fotobaťovů. No. Jo, já, mám, a hlavně je to zase váží 135 gramů, to si pamatuju, to jsou takový ty údaje, které mi zůstanou v hlavě, takže nádherně lehoučkej, ať už to dám třeba na tu třicítku a budu mít super kompaktní set v perfektní světelnosti, nebo u mě já jsem prostě ZFCčkovej. Jasně. Tak... Co se nám to přines dál? Tady my vidím nějaký baterie. To je přímo grip. na osmičku. Aha, aha. Musím říct, že to je jedno z příslušenství, které já bych si asi nekoupil. Jasně. To se přiznám rovnou, ano. protože... Musíš koupit za devítku. Ne? Přesně. Důvod, ne. proč bych já chtěl osmičku, je, že je právě menší než devítka. Ano. Ale jsou situace, kdy samozřejmě, když bych třeba fotil jsem tam s nějakým dlouhým objektivem, jako je třeba... 104 nebo i delšíma, jako jsou 600 stovka, 800 tak samozřejmě ten grip je zajímavější. Hmm. I proto vlastně ta osmička má uh, ten vyklápěcí displej nahoru, protože se počítá i s tím, že dost lidí prostě ten grip použijou. Já no, třeba portréty, tak to portrétování je lepší na vejšku. Hmm. A jak mě trošičku vadí to, a to bylo stejný i u zrcadlovek, že když tam dáš ten grip, tak je to větší než devítka. Hmm. Najednou devítka se zdá jako malý foták. Vlastně ale zase, ať se ukazoval, Abych ano. neříkal jenom jako špatné věci, tak já zase naopak dobrá výhoda je, že jak je to na dvě, 15 15-kový baterky, vlastně stejný, jako je v tom foťáku běžně, tak to těžiště se hodně posune dolů a to musím říct, že jako do ruky, na to, jak je to monstrózní, doslova to se jinak říct nedá, protože v dnešní době prostě zrcadlové, které jsou prťavoučky, tak je na jedno osmička s gripem fakt nesmyslně velká, ano. tak ale ergonomicky je dobrá do ruky. Ano. Dobrá Měli protiváha. Uh, Šestka a sedmička přístup k těm bateriím ze zadu? Mám a... takový pocit, nad, u toho gripu konkrétně teda? Nebo bokem? Ne, ne, bokem. ne taky okay. bokem. Skoro jo. vždycky, jako to jo. už je dávno, dávno, co jo. jsme měli. Jo? Jo? To si okay. myslím, že pleteš s jinou značkou. Já mám pocit, že nějaká nevím. sonka to možná měla. Nevím. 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 To co se přiznám, že netuším, ale my vždycky z boku. Jo, dobře. dobře. Jo, jinak ten grip má i napájení, to jasně. znamená, tady další C, to je taková zvláštnost mm. u osmičky, mm. že já si dělal srandu, myslím, že i na té tiskovce mm. jsem to říkal, mm. že ta osmička je lépe vybavená než některé MacBooky, protože má dvě USB-C, a když tam dám grip, tak má tři. Dokudce. No, jasně. Ona totiž má jedno USB-C čistě na napájení mm. a druhý má vlastně na data. Mm. To znamená, že to kombinovat. Buď to, to, to C, mm. jakoby klasicky tahám fotky, a nebo, protože ona tím, že je menší, tak se do neveš lankový konektor, jako má devítka, mm -hmm. tak se dá dát vlastně redukce C na lanku a mm -hmm. udělám z ní vlastně skoro devítku. Mm -hmm. Někdo mi říkal, vlastně i dneska to David zmiňoval, že prostě tři, čtyři baterky si myslí, že u té osmičky jsou takhle na celý jeden práce dost. Je to zejména o tom, když prostě pracujete hodně s videem, kombinujete to s fotografií, přece jenom je, prostě ty je, data to... jsem náročný na to ano, video a zaznám třeba v RAW formátu, tak to je žrou. Mm -hmm. Ale tak prostě ta možnost ta možnost tady je, já osobně bych asi potom teda šáhnul po devíce, ale říkáme to zase je to zase každýho věc, ale co tady máš dál za krásný věc. Hele, je takovou zvláštnost, kterou málo kdo zná a to je vlastně grip na natáčení videa, mm -hmm. je to MCN desítka a to je zvláštnost v tom, že není to grip, který bych dával na na mm -hmm. Naopak je to vlastně vykopírování té části toho foťáku celý mm -hmm. někam bokem. To znamená, když budu natáčet video a budu mít buď to nějaký rig, mm -hmm. nebo budu mít velký mohutný stativ s velkou videohlavou, s takovou tu vyloženě tou tyčkou, jak, abych to bodil, tak to si cvaknu na to. Tady hmm. je klasická ARI rozetka, jasně. která je už dneska běžným standardem. Aho. No a mám tam všechno, co potřebuji. Mám tam dvě funkční tlačítka, akorát Aho. samozřejmě nejsou na směr straně těla, ale tady musím říct, že kdyby to začali dělat na fotákách, tak by to asi vůbec hmm. nevadilo. Je to docela dobrý do ruky. Je to příjemný, jo? No a hlavně oproti klasickému gripu má jednu vychytávku. Hmm. Když si potočíš kolečkem, jakýmkoliv, no, jasně. na foťáku ne myslím, jasně. hlavní a voli, tak co Vakar. Yes. É assim? Tá, Aha, aha. Aby jasný. prostě to video bylo ano. co nejplynulejší. Takže já mám, tady mám čas slonu, tady na ty tlačítka mm -hmm. já si nastavu třeba ten high res zoom, mm -hmm. který je krásně mm -hmm. plynulej, Zůstává mi joystick, zůstává mm -hmm. mi ostření, zůstává mi nahrávání, všechno. A aby bylo dosažený dokonalý jakoby synchronizace s tím fotákem, tak to není bezdrátový. Jasně, On takže vlastně je přesně tak. Takže funguje na osmičce, na devíce, na římských dvojkách, šestka, sedmička. Provoz je teda na dvě tuškovky. Jasně. Aby to nežralo baterku mm -hmm. z toho foťáku, aby se vlastně použitím tohohle toho nezhoršovala výdrž. No a jakmile ho zapnu, vlastně, tak foťák se jenom zeptá, jestli jsem souhlasím s externím ovládáním. A musím říct, že je to dost návyková věc a mnohem pohodlnější. Mm -hmm. Když ho vezmeš do ruky, jo. naprosto krásně, to krásně, se krásně to, tam sedí na ty funkční tady tlačítka jedničku, dvojku, krásně prostě tady těma dvěma prstama. To je, to je jako zajímavá věc a určitě přesně představuju si příslušenství, jako je například Smorlik. Small Rig Klec, kterou bych si třeba na tu osmičku dal při natáčení, si to já prostě můžu osadit vlastně takhle ještě bokem. bokem mám a nebo dolu, lepší když gryp. to máš na rameni, tak to máš vlastně mm -hmm. to ovládání, chceš mít dole. Mm -hmm. Já to dokonce udělal tak, že od Smorigu mám, já používám ten follow focus bez zrátové mm -hmm. a udělal jsem si takovou sestavu, kdy na tuhle Arinu jsem si nacvaknul ze druhé strany ten follow focus kroužit. Mm -hmm. Takže jsem měl krásný grip a ještě kroužit. Mm -hmm. Jedna ale rada, Protože to je snad jediný, co zase, abych jenom nechválil, že jo. Tak bohužel k tomuhle z tomu je v balení hrozně silný a tlustý USB-C kabel. Takže není podajný. Není podajný a celkově prostě se někdy bojím, abych jakoby nestrhnul ten foťák nebo jenom nerozechvěl, tak musím říct, že používám asi z iPadu nebo z něčeho. Mm. Úplně obyčejný klasický C a na funguje. Jo? Mm. Není s tím problém. Samozřejmě nesmí to být USB-C, který tahá jenom proud. Musí to být datový. Hmm. ale třeba ten Apple má poměrně příjemný ty Jasně. datový tenký kabely. Nesmí to být Thunderbolt, ten jsem si mm -hmm. pořídil teď, to je vlastně stejně tlustý jako ten originál od Nikonu, ale pak to funguje opravdu dobře. A musím říct, že jsem rád, že je to přes kabel, protože je to jednoduché, prostě to tam bodnu, funguje to, vyndám to, nefunguje to a nemusím nic řešit, nic hmm. párovat. Ono sice všechny firmy Niko nevíma je, prostě se snaží s těma, s těma bezvrátovými věcmi to vylepšovat neustále. Mm. Je to jasný, je to moderní. Ale co si budem povídat, kdo to reálně potřebuje na práci, tak se s tím většinou nerad babrá mm. a má radši trošičku možná méně modernosti a více spolehlivosti. Já jsem naprosto za. Hmm, měli jsme tady v loňském roce vlastně i nějakou spolupráci s jedním natáčecím štábem, který točil Čoveče na Z6 Dvojku hmm. a myslím si, že tohle je přesně věc pro ně. To bylo jo. opravdu už jednoho velkého. Ano, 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 a tohle to přesně jako je ideální ideální záležitost. Vem si, Takže... když prostě i tady vlastně v tom studiu máme spoustu příslušenství, velký stativy, různý třeba slidery a podobně a tímhle s tím jsem schopný vlastně v reálném čase ovládat ten foťák, aniž bych na něj sahal, abych, aniž bych nějakým způsobem rozechvěl ten záběr. Stejně jako z mýho pohledu, vždycky, když si kupuju na focení klasické mm. staty, tak bych měl mít prostě já mám nejradši zase klasiku, drátovou spoušť, hmm. tak tohle je vlastně alternativa jenom mnohem složitější, protože video je prostě složitější. Jasně, jasně, jasně. Ale tady ta 40. Proč má to označení SE? SE znamená, že je to přímo dělaný pro zs -cečko. OK. Jo, je to Silver Edition, když to mm -hmm. teda přeložím ty dvě písmenka, takže je to vlastně 28 a 40 mm -hmm. a krásně sedí. On má vlastně tenhle ten prstenec stříbrný a jestli si vybavuješ, tak všechny ty staré objektivy měly vždycky černý a měl mm -hmm. takhle stříbrný prstenec, tak. Mm -hmm. Je to zase odkaz mm -hmm. na tu historii toho Nikonu. Vlastně. No a musím říct, že jsem po mnoha letech, vlastně 14 letech, jsem udělal věc, kterou musím říct, že jako. No, koupil jsem si neoriginální blesk u vás. Teďka v rámci Fotoškoda Festu jsem to využil, ty slevy, protože naštěstí jsem ji dostal taky, když teda už tady dělám kurzy a podobně. No a on je to totiž blesk, který mě vlastně nemůže vadit. Protože nemáte TTL. To je prostě úplně jednoduchý blesk a musím říct, že. K tomu ZTFCčku tak dokonale mm, sluší. Mm, mm. A nejenom, že sluší. Já jsem ho testoval, protože já jsem si ho koupil včera, když mm. jsem měl kurz, ale bohužel kurz mi končili dost pozdě, takže už jsem se nestihl pro něj vrátit. Takže kusím ho nabili, on je mm. na interní baterku. A teďka jsem s ním udělal pár fotek. Musím říct, že to se vůbec nechová jako blesk. Mm. Jak to má prostě velkou plochu vyzařování, mm. tak je to spíš jako kdybych měl větší záblesk. Mm. Jo, to zná, jo, ne nevsvítí, jenom ta vlastně výbojka, ale celý tohle a na ty portréty a na ty detaily. Samozřejmě stíny to dělá, mm -hmm. ale mnohem lepší ta hra na to stínu. Už to mm -hmm. není opravdu ostřevo jo, takže je tam takový lehký přechod, prostě lehce to jako změkčí tady ten Jo, jako, no, toho... až jsem se divil, já jsem si říkal, že je to tam spíš tak jako pro srandu, mm -hmm. ale opravdu to funguje a hlavně je to blesk, který prostě funguje úplně na všem, mm -hmm. protože je to X kontakt a dokonce je. v balení jsem našel malý drátek a tam je klasický synchro. Aha. Takže já si to můžu dát, no, já mám velkou sbírku starých foťáků, uh -huh. takže já si to můžu plásnout na starý foťák a paráda. Prostě jednoduchý ovládání, jedno kolečko, prostě víc-míň, nic víc, uh -huh. uh -huh. víc nepotřebuju. Dokonce teda jsme zkoušeli automatiku. Uh -huh. Tady je ale automatiku je ve smyslu, že on si něco změří a neví, co je na foťáku. Jasně. Ale to funguje docela dobře, když foťák dám na automatiku. Uh -huh. A jeho na automatiku, tak si docela jako kamarádi. Ale není to, není to teda TTLko, což mě vlastně hmm. vyhovuje, protože já se přiznám, že nejsem moc zastáncem neoriginálních TTL řešení, protože většinou prostě to není úplně stejný jako Origo, což je jasný, že jo, ta komunikace je tam jiná, ale tohle je paráda. No hmm. a pokud se to hezky zdrcne, a, a je to jo, no a má taky správný jméno, je to hmm. Lux Senior, tak tam, <laughs> tam už dneska taky patřím. Takže. <laughs> Ne, ale musím říct, že ZFC-čková jako, jako seš osoba prostě, že to je... Jo, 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 to je můj hlavní foťák. Mm. Já jako přiznám se, že třeba tenhle objektiv už je můj soukromý, já se chystám na osmičku, ale zase si uvědomuju, že v rámci Nikonu, jak pracuju, tak je to těžký, že jo, koupit si druhý stejný foťák mm. a hlavně nemám tolik času na focení, takže já veškerý vejlet hodně jezdím na motorce, ZDFC, to je prostě můj foták. Strašně se těším na tu 1 sedmičku. Mm, mm. Na to tu bude hezký, prostě přesně univerzální. No, no ideální set. Ano, trošku, jo. No, ano, I když vlastně. já teda musím říct, že když jsem jel třeba do Itálie, tak jsem si vzal jenom ten základňák, protože mm. je to dobrý rozsah, že je to 420 Většinou právě mě u starých DX-ových zrcadlovek vadilo, že ty základní objektivy byly od 27 mm, mm. A ono, ty 3 mm tady v tom širokém konci jsou docela dost. Mm. Mm. Hele, uh, co tady máme, máme teď za nějaký akce? Koukám, že tady běží je klasický akce... klasický letní ušetři s Nikonem. Ano, ano což platí je do 24.7., no, no. A Hlavně je to skoro na všechno, samozřejmě není to na ty úplný novinky, jako je osmička, není hmm. to na tu 85, ale mám pocit, že 51 novinka tam dokonce je. Mm -hmm, A mm -hmm. u některých modelů to udělalo v opravdu brutální slevu mm -hmm. třeba u Z5. -ky. Teďka se hodně mm. prodává Z5 právě díky tý, mm. tomu ušetři a většina i objektivů je výrazně zlevněná. Mm. Tak tady vidím třeba, ale pro mě zajímavá 1430, 30 4, 4 na krajinu, ideální objektiv, sleva 5000. A. U ZFC to udělá nějaký 2000, tady 50 1.8, další 2000, takže ono jako je asi o co stát a do konce teda července, skoro do konce července do Ale když se podíváš, tak ta Z5 mám pocit, že Vychází tělo pod 30 tisíc? Ano, no. přesně tak, dokonce 29 necelých. Jo. 29, a když se podíváš na sestavu s 24 200, což je ano. takový ten ideální univerzál na začátek. Až tam je šrotovný nějaký, nebo co? co jo, to, to se přiznám, no. že to už, to už je ve vaší režii, hmm. to už já neumím. Hmm. Tak vlastně za nějakých 47 nebo 48, 24 200, třeba tady? No, no, no. No, tak to máme za necelých 48 tisíc. A máš prostě sestavu, hmm. máš hmm. všechny ohnízka na na začátek, než se jo, ano, rozmyslíš, jaký se... třeba pevný skla si ano. pořídíš a tak ano. a to bych řekl, že je moc hezky. na to, že mám full frame, mám stabilizovaný full frame a taky důležitá věc, kterou by si lidi měli uvědomovat, že ty zetkový skla, už to už vůbec neplatí ty pravidla jako, jako dřív, si... že univerzál prostě nebude kreslit. Hmm. Ano, 24 dvoustovka asi nebude mít tak dokonalou kresbu jako 70 dvoustovka, ale v rámci Tyhle ty univerzálnosti je to, který mu se nedá hmm. naprosto nic vypnout. A musím říct, že než vyšla 2420, tak jsem ho hodně používal. Hmm. ale můj rozsah ohnisek je přesně 24 120, to je prostě moje oblíbený. Mm -hmm. Já musím teda říct, že tady to je určitě dobrý, pokud je takhle fotíte s takovýmhle rozsahem a přesně nevíte, co si ještě pořídit, tak velmi dobrá poučka je potom třeba potom půl roce vlízt si prostě do Lightroomu, vyklikat si tam přes filtr to, na jakém ohnisku jste nejvíc fotili a už jestli jste ten 50 kář, 35 kář, 80 -kář, no, ale to, to je co, potom ty no, právě, ale s jsem schopný no, udělat vejlet no. rodiny a nic mi nechybí. Jo, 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 takže určitě, určitě na to mrkněte, jak říkám, 24.7. Ano, 6. i cenově je to totiž zajímavý pro lidi, co přecházejí třeba, já nevím, příklad, mám 7000 tisíc něco, trcadlovku, mm. chci si udělat radost, chci novou mašinu, teďka ale nemám nějaký extra drahý objektiv, kvůli kterým bych musel řešit třeba adaptér, ale chci velkou změnu. To znamená, mm. z malého snímače na velký snímač, to je první změna. Mm. Ze zrcadlovky na bezrcadlovku druhá změna, Jasně. jo? A to je věc, která snad jediná výtka k se asi bych ji nedoporučil vyložit někomu, kdo nejvíc fotí sporty. Jasně. Ona je z těch bezrcadlovek trošičku pomalejší. Jo. Jo, ona má jenom pět snímků za vteřinu, což v dnešní době není žádný obrovský zázrak, jo. ale všechno ostatní, ona, pozor, to pomalejší, já tím, že jsem vyrůstal v uvozovkách prostě na foťácích, který ty rychlí měli tři snímky za vteřinu, tak si myslím, že pět snímků za vteřinu je dost. Jo, ale chápu, jo, jo. že v tom, co se dneska nabízí, patří určitě pětka k pomalejším. Ale pokud mě baví focení lidí, focení zvířat, ale ne při sportu a focení třeba, já nevím, krajiny, klasická. Ideální foťák prostě pro krajináře, architekty a podobně. Hmm. Nebo ne, architekty jako. Hmm. Vymilování ale kdo má rád architektury. Jasně. Dovolil jsem si sem vyhodit i e, monarchy. vlastně M5, M7, to jsou taková jako. m jako... mám. Jo, jo, a to jsou jako v pohodě, daleko hledy. Hlavně prostě... monarch no. bych řekl, že je taková úplně ideální varianta, kdy už opravdu chci opravdu daleko hled. Není to hmm. tak, že jdu a chci zkusit daleko ale už jsem třeba nějaký daleko měl a vím, co mi chybí, vím, hmm. že chci o... daleko no, Taky říkáme ze strany, že jsou to multigenerační dalekohledy, mm. protože to je dalekohled, který vydrží, je zatěsněný, a. komplet. Dokonce tady oproti objektivu to je utěsněný kompletně. To znamená, když mi to spadne do potoka a já to mm. do půl hodiny vytáhnu, tak mm. se nic neděje. Mm. Je plněný vlastně plynem, což bohužel objektivy taky být nemůžou, mm. takže se nerosí, má luxusní povrch, ale. Je to hlavně o tom uh, pohledu. Hmm. Já musím říct, že ze všech tří dokonce máme ještě i vyšší třídu hmm. HG. -čka. Hmm. HG -čka, ano. A já mám radši monarchy. Hmm. Protože barevně samozřejmě každý máme nějaký vkus a mně se strašlivě líbí barevně. Hmm. A hlavně 842 hmm. je za mě nejlepší poměr za první světelnosti. 8x je zvětšení, Aho, což je 8 je dobrý na dlouhý pozorování. Hmm. Jo, Není hmm. to, že potřebu si přitáhnout něco strašně daleko, ale že do toho daleko díl koukám. No mm. a 42 je vlastně průměr té čočky a. a čím větší, tím víc světla se mi tam dostane. A. Je to něco jako světelnost, ne úplně stejný, ale podobně jako světelnost se dá chápat. Ale pak je tam třetí údaj, na který lidi zapomínají a ten je podle mě Hmm. Úplně nejdůležitější. A to je úhel záběru. Hmm. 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 A hmm. tady to právě není jako u objektivů, že by to bylo pevně daný. Když mám osmkrát, že je stejný úhel. Přesně tak. Ale ty monarchy mívají lepší úhel. Třeba konkrétně ta 842 sedmička, ten hmm. dražší o něco, hmm. ten myslím, že stojí okolo 11 mám takový dojem. Tak ten má úhel 8,3, což je ve svý třídě jedno z nejvíc, co se hmm. dělá v této tý cenovce. 13. 13 je M7 8, 42, no, ano. Tak 13, nebo 14. Nebo 14 no, a to, to, je třeba můj nej, to je můj favorit, co se týká dalekohledů. Já jsem měl vždycky Monarchy, ono pak je vlastně odlehčená verze, to je Prostav, to je, dá se říct, pro běžného uživatele, který není, když to řeknu hloupě, rozmazlený jako já, tak je Prostav skoro to samý. Akorát, že za poloviční peníze. Má taky hezký úhel záběru, tak je to taková ta ideální kombinace, takže Prostav je pro někoho, kdo potřebuje mít profit dalekohled, Ale nechce za to prostě zaplatit přes 10 tisíc hmm. A ten monarch je pro někoho, kdo už třeba právě má nějaký lepší dalekohled, ale chtěl by to ještě posunout, posunout hmm. dál. Hmm. Já musím říct, že jsem zkoušel jak M5, tak M7, perfektní objektivy, eh, dalekohledy, ten nový design, to, to pogumování těch gripů. Zase se to prostě posunulo. Jsi, Nikon, má ty A, vysky, no, nevíc. jako to opravdu, ta ergonomie je perfektní, obraz naprosto dokonalý, žádná aberace, víceméně. Eh, vždycky říkám když si chtějí vyzkoušet daleko no. dalekohled, ať se kouknou do stromu, hmm. protože v tom stromě jsou pavučiny, skoro hmm. vždycky, hmm. a právě s těma nesněma profi dalekohledama prostě vidím i takhle jemný detaily hmm. a jsou prostě vykreslený dobře. Přesně tak, takže pokud ať chcete vlastně nějaký ten běžný přehled o scéně, já nevím, chodíte do přírody, turistika, tak ta osmička bude asi ideální. Já třeba radši používám 10, když jsem měl možno vyzkoušet Jsi 12. Přesně tak, <laughs> ale, je ono, to někdo třeba může udržet i 12, ale už je to složitější, ale když třeba pozorujete ptáky, jako já mám rád, tak opravdu ta desítka, 12, bych řekl, že je ideál. 12, když to udržíte, když, když ještě prostě nejste jako já. <laughs> Jasně, já bych býval měl tu 12, ale mě se už moc třesou, takže ta desítka. Je optimum, no. 12 už nemusí být pro každého, protože opravdu už se to Buď tam. A nebo se to dá ještě říct trošku jinak podle toho, jak dlouho do toho koukáš? No, ono něco no. jiného je se podívat, já nevím, koukám pár vteřin do půl minuty, tak udržím samozřejmě i delší nebo větší zvětšení. Ale mm. když opravdu se tím daleko, koukám hodně dlouho, kochám se doslova, tak tam je potom trošku lepší spíš snížit mm -hmm. to přiblížení a mít tu pohodu, protože. Samozřejmě existují i dalekohledy část se stabilizací, Jasně. ale to jsou prostě velký monstra. A tohle z hmm. na tu osmičku, já nepotřebuji stabilizátor a ten obraz je hezky, čistý, hmm. stabilní a pohodlný. Jo, je pravda. No a samozřejmě ten vrchol, když se znova zmíníme, tak to HGčko, to je prostě <laughs> dalekohled pro všechny. To je nádherný, nádherný jako nádherná záležitost. Je, je úplně ten top, nebo no. takhle, on no je ještě potom jedna třída ano, nad jo, ním, ano. ale ta už je opravdu mimo reální peníze. To si pak člověk říká, že jako objektiv za 80 tisíc to je vlastně hrozně levná záležitost no. proti tomu, ale ty HGčka, ty jsou. Musím říct, že já asi už na to nemám oči. Mm. Jo, to je asi je to i o nárocích. Prostě mm. já se přijám, já jsem monarchovej, tam mám jasnou třídu hledu od začátku yes, do konce, yes. ale ty HGčka, tam asi. Bych nesměl mít tohle, abych hmm. to dokázal. Hmm. Ne, že by teda neměl pro, jako problém s uh, dioptriema, ale já už prostě ty oči asi nedokážu, nemám tak hmm. náročný. Hmm. Takže monarchie, asi. no. Tak říkám, nedávno <laughs> ta řada proběhla inovací, takže M5, M7. No a já bych tady ještě vzpomněl: Měli jsme tady Davida Zemana, který fotí zvířata, ukázal nám tady samozřejmě taky horký novinky vlastně, skoro novinky, no ono v těchto těch objektivech, když by to tady bylo rok, dva, tak je to prostě pořád novinka, protože a to je uh, vlastně neskutečný, co vy jste dokázali s tou 400 2.8 s vestavěným telekonvertorem, 400 zároveň 4.5, výborný prostě k z Jo, dokonalý. Jo, to čtyřstovka, je... 4,5 na ale obyka, no, a to se krásně vlastně vodí. Ale to mi strašně připomnělo a já jsem toho tady politoval, že vlastně jsem měl možnost vyzkoušet 300 pf -kovou a 500 a tam je vlastně škoda, že v ní ty objektivy vyšly a pak už vlastně jako ten systém vyšly na konci, no, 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 na konci takže vlastně neměli jako dlouhou životnost. Samozřejmě, že přes adaptér to je možná. Ještě jo, ještě ta 300 je docela slušná no. přes ten adaptér. 500 Taky ale tam už se víc projevuje vlastně to, že ona má jiný typ motoru, který mm. prostě ty instrukce z toho Zetka nedokáže tak rychle jakoby, zrealizovat. Takže za mě z těch dvou PF objektivů přes adapter, pro mě funguje líp přistovka, mm. protože já jsem do záklivej na to ostření. Mm. Ale samozřejmě, když vezmu potom 400, 4,5, čtyř a půlku, tak to je úplně jiná mm. jiná písnička. Takže je to škoda, ale třeba se dočkáme toho, že se to nějak předělá, pře to, a, a bude to je Bernard asi ne já nevím ne, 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 ne dobře to nemůže to to fyzicky On nemůže ne je. dobře dobře ale třeba oh, dáme oh, to mm. je z přístovky na PF je to vost, jak břitva ten pták a je to na d850 Výborný. To no, to výborný. je právě to, že D850 byla tak strašně dobrý foťák, že zabil zecadlovky. Hmm. Že už vlastně už bylo vidět, že už jsme v uvozovkách na konci možností toho menšího bajonetu. Přes hmm. 60 let je 60 hmm. let a za tu dobu, když si vezmu, čím všim ta fotografie prošla, to, to je strašně. Hmm. Zbývá nám asi 10 minut, takže dostatek prostoru na vaše Toto dotazy. Zvím. Super, takže zdravím. Jedna velká výhoda Nikonu je eh, perfektní. Péče pana Bartáka pro nás, Fandy Nikony. A takže moc děkuji. Zdenda. Uh, A uh, otázka Nikon uh, ME, pomlčka 1. Ještě se dá koupit pár posledních kusů občas na bazaru. Je vhodný pro natáčení zvuků v přírodě? ME 1, co to je? me 1 je náš klasický mikrofon. To je vlastně první mikrofon, který Nikon takhle vydal, těm, když jsme začínali s Videm. Aha. Je to poměrně běžný, jednoduchý směrový mikrofon. Okay. V tomhle jsem ohledu asi jo, ale já teďka asi to není úplně správně, mm -hmm. jako není to úplně pro firmu, ale musím říct, že i my začali nabízet třeba v těch setech od rode ty mikrofony, ty ruchovny. Mm -hmm. Takže. Pokud chci mít originál kon, on je opravdu dobrý, ale musím říct, že na tyhle ty ruchy, mm. jo, protože tohle stoje, to není ruchový mikrofon. Tohle mm. je mikrofon, který bude zajímavější spíš pro někoho, kdo dělá rozhovory. Tam mm. jo, tam si myslím, že bez problémů stačí, A kdybych chtěl takový ty jemný zvuky z přírody, asi bych šáhnul po něčem vyloženě trošku, aby to mělo trošku širší spektrum toho záznamu. Dobře, dobře. Jo? Hele, Rode dělá za podobné peníze a musím říct, že já je používám a jsem dost spokojený. Dobře. A nebo paradox, a to jsem byl asi nejvíc překvapený, co dokáže Z30, má mikrofon. No, Úplně no. šílený. I má lepší mikrofony než Z9. Mm -hmm. Fakt. jo. Protože jak je má krásně umístěný nahoře, mm -hmm. nejsou z boku a mají velký, vlastně velkou i plochu, kde se ten zvuk vlastně může uh, zbíhat. Tak musím říct, že to jsou nejlepší mikrofony ve foťáku, co jsem kdy měl možnost zkusit. Nespecializovaný samozřejmě. Jasně, jasně. jasně. Co to e, můžeme někdy očekávat něco kapesního od Nikonu. Co si ti mám představit, je asi. 30 No, kapesní, ale no, je to do bundy, no, není jasný, to jasný, do, do, do ale Jako s tou už ne. by třeba bylo jako dobrá. 26 bylo no, no, ano, ano, jasně. Ale musím říct, že jestli byl na mysli spíš něco, jako byly kompakty, no, tak to už ne. Bohužel no, kompakty už telefony sežraly úplně. No, no, takže doslova kapesní záležitost se obávám, že e, v dohledné době není vůbec jakoby, cesta. Hmm, hmm, jasně, no, tady ten segment prostě postupně vymizí. No, skoro, skoro, nikdo už to dneska ano. nedělá a ten, ty, co se prodávají, tak většinou, když si člověk vezme, jakoby kdyby kdy byly vydaný, ty přístroje, hmm. tak jako zaplať mám, že aspoň nějaký jsou, přece jenom pořád jsou lidi, kteří chtějí mít foták, focení a telefon k telefonování, ale co si budu povědět, jejich míň a mí. Je to tak. Máme tady dotaz, takový obecný zdravím a ptám se, nechystá Nikon nějaký 14 mm objektiv? Hejte, to je těžký prostě. Co není v roadmapě? Hmm. Nikon při uvedení Z systému udělal jednu úžasnou věc, kterou nikdy v životě předtím neudělal a to je, že je roadmapa. Hmm. To znamená, to, co se opravdu chystá a opravdu přijde, máte buď to na Nikon stránkách oficiálních, hmm. tak je roadmapa. Hmm. Máš tam něco? Jo, jo, něco, něco jsem spánul. tady rychle pogooglil. To nevím, tak. Jestli A to ta bude... se i aktualizuje ano. neustále, takže tam je vidět i co už máme, co nemáme. Jasně. Takže já nevím, jestli vidíte to, co vidíš ty na monitoru. Asi. Ale ta asi... Jo, vidím. Vidí, jo, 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 vidí, takže vidí, takže vidí. vlastně nás čeká nějaký Super Superteleobjektiv, nástup před 200, 500 a podobně. Stovka, ano, tady vidím, Ale v tomhle jsem tom ohledu pevný, super širokáč, zatím jsem není. o něm neslyšel. Není, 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 není no. přesně. Není, tak. Není no. no, tak důležitý je, sledujte to určitě, ty roadmapy občas právě a tady teda někdo udělal udělal. Jako... No, dost často se hmm. aktualizují. Hmm. Hmm. Já to hmm. taky neustále. Tady nemám vlastně aktuální, to znamená, že vlastně ta 1226. Uh, PZková tady je zatím, jakoby, že ještě no. nebyla, a no, no, no. teď už je. Takže tak je. jo. Uh, Co tam máš 14 na 14 na to už jsme odpověděli. Hezké nedělání, odpoledne z Nojšanou, taky zdravíme Davida. Uh, ach. Uh, zástupkyně Nikon uh, mě nabízela Z7, že prej na to nějaká super cena, já mám v plánu Z8. No tak jako, ono je pravda, že Z7, dvojka, uh, zase uh, asi pořád má, jako přeci jenom vlastně to, to bylo trochu kompaktnější, ty Z, no než... Takže no, pokud někdo fotí vyloženě krajinu a jenom krajinu, no. tak asi... To je právě to důležité, no. co by si člověk měl uvědomit, že no. vlastně rozdíl mezi Z7 a Z8, Není tolik v kvalitě fotky, která z toho no, vyleze. Ano. Ty fotky budou prakticky totožný, i když no. mají jiný snímače, protože osmička má takzvaný stackovej snímač, ten skládanej, mm. a ten je hlavně mm. o rychlosti. Není mm. to o tom, že by to dělal nějaký extra lepší fotky. Jsou fakt mm. hrozně podobný. No. Akorát ta sedmička prostě bude za menší peníze, bude mm. v menší velikosti, což je pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda. Mm. Tam se mm. nedá úplně říct, co je mm. správně. Každý máme něco jiného. Ale kvalita, z nich vyleze prakticky totožná. Přesně, Samozřejmě, sedmičku bych si vybral spíš, kdybych nepotřeboval extrémně rychlé sporty. Nebo uh, reportáže, kde jsem nucený nejenom to rychle vyfotit, ale třeba ten foťák za doslova vteřiny celý přenastavit. Hmm. To je to, co je vlastně na té osmičce to zajímavé. To je ta ergonomie a Nikon si na ergonomii hodně potrpí a vždycky rozděloval foťáky, ne tolik po kvalitě, hmm. ale po ergonomii. Hmm. Prostě profi, střední třída a teďka vlastně vyměřila už taková ta úplně entry level, hmm. protože sice ze 30 je entry level, ale tím, co nabízí, co hmm. umí, tak hmm tak vlastně spíš spadá do té střední třídy ano. a. je to proto, že Zetko obecně je o tolik jednodušší než zrcadlovky, že už není potřeba dělat úplný entry level, jako bylo dřív třeba řada 3000 tisíce. Že ta ano. naopak byla ošizená, že neměla přední kolečko a takovýhle drobnosti, což jsem hrozně rád, že u toho Zetka už není potřeba to takhle jakoby, diferencovat. Ano, ano. Bude fotoškoda nabízet ZFC také v černém provedení? Nebude. Nebude. To je bohužel poměrně jednoduchá odpověď, protože tyhle ty barevné mutace u ZFC jsou fakt jenom na vlastně stránkách na Nikon Mhm. Mm Dobře. Takže tam bohužel to jo. vypadá, že ne. OK. Taky mě to mrzí, taky bych ji chtěl vidět někde ve vitrince. Bude Z8 v setu za zajímavou cenu? No tak určitě, pokud je, tak si je koupíte ta přesně, tam? přesně tak, máme tady skladem, myslím, že už Z8 2420? Říkám, no je to, skladem, skladem ne, nejsem skladem. skladem, si ne. skladem no, ale, ale prostě tenhle ten set je určitě zvýhodněný. To znamená. A tam je vlastně to je jediný no, set, který ano, bude. Ano. 850 se taky vlastně dělají s jedním setem. Je to i proto, aby ta výsledná <gestiva> cena nebyla tak tak astronomická. Hmm. Ale tohle to je vlastně set, který myslím, že stojí 135, Yo, o, okolo no 150 135 tisíc, což je úplně nádherný. ono totiž Prvotní nástřel ceny, co my jsme se jako rozvěděli, bylo, že to bude stát přes 130 jenom to tělo, takže mm. já jsem strašně rád, jak to nakonec dopadlo, ta cenotvorba. A ano, já neříkám, že je to levný foťák, to nemá být levný foťák, to je prostě profík, ale je to profík za super peníze. I když se vezmu prostě, co se nabízí, řekněme, jakoby i konkurence a kolik to stojí, tak si myslím, že Z8 je hodně dobře nastavená, co mm. se týká ceny. Dobře. A 2420 luxusní sklo. Mm. Na internetu se názory na, tele, na telekonvertory dvakrát dost různí. Je to použitelné například pro 100-400, když pomineme světelnost. Jak je znát degradace obrazové kvality? Tak, já bych to asi uvedl na pravou míru i z toho důvodu, že on je obrovitánský rozdíl mezi tím, jak fungovaly telekonvertory na zrcadlovkovým, na F-kovým hmm. bajonetu a jak fungují na Z-kovým. Protože na f bajonetu, když bych to měl hodně zjednodušit, jo, není to vyložený jakoby podložený nějakýma super výpočtama, ale plus minus f bajonet měl ztrátu 15 až 20%. Hmm. Ono se to totiž vždycky ladí podle na jednom objektivu je to víc, na druhém míň, protože vždycky telekonvertory jsou koncipované primárně na 72 stovky, na těch se používají nejčastěji. Ale u Z je ta ztráta mezi 3 až 5 a to znamená, je to mnohem lepší a ztráta v rychlosti je prakticky nulová, ale musí si člověk uvědomit, že jinak se ostří se 400 mm a jinak s 800 mm, protože i překonávám víc problémů, co se týká vzduchu, chvění vzduchu a podobně. Já já sám jsem používal dvojkový konvertor na 104 Musím říct, že obrazově mě to velice mě překvapilo. Co se týká ostření, už to nebylo úplně jako. Není to stejný, jako když ho tam nemám. Mm. To ne, to zase nemůžu říct, že by to bylo úplně stejný. Ale je to spíš jako když jsem pak používal tu osmistovku, že i já jsem s tím měl trošku víc práce. Namířit, mm. udržet mm. to namířený a podobně. V tomhle hodně pomáhá správně nastavit To mm. lidi na to zapomínají. V Zetkách jsou dva typy: normál a sport, kdy normál, když bych to měl zjednodušit, používám pod 250 vteřiny a sport na 250 vteřiny, protože ten sport režim se se mnou nehádá, když já prostě někam mířím a sám naspal, hýbu s tím daleko a nějaký zvíře třeba sleduju. Takže co do kvality, rozhodně to bude lepší než jakýkoliv řešení v f To za to dám ruku do ohně. Ale samozřejmě bude malinko rozdíl, ale spíš v tom stylu, Tý práce, jestli tam ten konvertor mi budu nebo nebudu. Musím říct, že samozřejmě víc sluší té 400 v hmm. Tam jako to, je, to, je, objektiv, který je opravdu na ten konvertor jak dělaný. Hmm. 100, 400, jako každý zoom je to vždycky víc kompromis, takže to, je to použitelný, bude to lepší ty výsledky než u zrcadlovky jakoby objektiv, jakýkoliv s konvertorem, ale musím počítat s tím, že nějakou ztrátu, pokud jsem náročnej a dělám mm. velké úpravy a velký tisky, tak ten rozdíl tam prostě bude. Mm -hmm. je, to tak? je to pořád, jsou to čočky navíc, no. Přesně tak. No a nakonec máme krásný dotaz a to, jestli by si doporučil ZK24-120 jako cestovní objektiv. A je to podle vás nejlepší je, volba? Já si myslím, asi 80 krát už jsem to dneska řekl, takže já stoprocentně a... Mám ho i radši, než tu 24 dvoustovku, protože tohle je profik. Hmm. Tohle je profí po 30 tisíc, hmm. což si myslím, že je naprosto dokonalý. Pokud nepotřebuju v tom cestování, vyloženě nechodím po zoologických zahradách nebo po nějakých takových místech, kde potřebuju nutně ten teleobjektiv, tak tohle je naprostej luxus. A pokud mi nevadí ta sestava jakoby v rámci velikosti, hmm. tak je to ideál, protože přiznám se, že já na to cestování mám prostě tuhle sestavu, ano, bez ano. tohohle, to mám teďka nově a tohle je za mě prostě ideální cestovatelský Ale... foťák, že jo? Ale když prostě nechci slevovat s kvalitou, hmm. protože vím, proč mám foťák, nechci fotit telefonem, tak prostě tohle je profi a z toho cestování, když opravdu se já málo cestuju, to bude asi ten důvod a proto mi stačí tohle. Ale kdybych se nacházel na nějakým fakt hezkým místě, Tuhle sestavu bych si vzal, já nevím teda, k jakému foťáku to bylo. To Bohužel vzali. se ho Foťák vám se ne? tady e, neptá, takže Ale asi. Já to zjednoduším. Pokud je to na full frame, tak bude dokonalá na každý full frame. Hmm. A musím říct, že já ji mám i radši než 24, 170, hmm. protože tohle je všechno, co potřebuju. Úplně hmm. všechno. Já si nedokážu představit lepší rozsah ohnise. Hmm. Super. Tak jo, Filipe, já ti moc děkuju, doufám, že jsme zodpověděli všechny dotazy. Ano, zodpověděli. A vyčerpávající parádní. No to je umělej. Tak jo, hele, tak. <laughs> Budu zase se těšit čiště... na další já, festu, třeba nejen tam, třeba na nějakým setkání. Jo, a určitě budou zase nějaký novinky, a věřím, ano. že ještě do konce roku něco zajímavého přijde. Vidíš, to byl takový jako hezký typ na závěr. Takže sledujte to a budeme se těšit. Na viděno. Tak jo, mějte se krásně.